Dobrý den, vážení a milí přátelé. Zdravíme vás od krásné Adélky srdíčkové, nádherné útulkové pamětnice, která vás všechny zdraví. A chtěla vám říct, že v útulečku žije už velmi dlouhou dobu. Pochází z Prahy. Tam se zdržovala pod koli zaparkovaných aut na jednom sídlišťátku společně s takovým podsatitým krásným mourečkem Eliáškem. A Eliášek, když přišel k nám společně s Adélkou, tak on v krátkém čase vlastně zemřel na virové onemocnění. Adélka, ta zase naopak je útulkovou pamětnicí, je tady už velmi, velmi dlouho. A co je zajímavé, tak ona má proměnlivé ledvinové hodnoty. Jo? Oni jdou nahoru malinko, pak zase se vrátí zpátky do normy. Je to takový let a s tím už nějakým způsobem vlastně se potýkáme. Každopádně si drží zdravíčko, ale jsem tam jakoby, co ona má, co se týká Adélky, tak jakoby občas protahuje čumáčkem, to znamená jakoby zafuní, kde my jsme už si říkali v minulosti, že je možné, že tam třeba má polyp nebo něco v tom čumáčku. Nesledovali jsme to, nezjišťovali jsme to, protože jednak třeba byla nepříznivá doba, kdy ty ledviny byly výše, ale ono vždycky, jak to přijde, tak to potom odezní, takže těžko říct, co se v tom těličku jakoby děje. Přátelé, mějte se krásně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.